Velikonoční čas nás letos zastihne v opravdu pohádkovém až magickém rozpoložení. Důraz můžeme klást na to, přeji si, co skutečně chceš a skutečně se k tomu posuneš. V některých případech může nastat už i to, že něco velmi důležitého nám v této věci spadne do klína a splněno bude. Ale obecně tato příprava před tím silným úplňkem ve vahách je o úklidu. Zhmotňovat se nám bude to, co skutečně stojí za to. Nebo ukazovat se nám v našich životech bude to, co by stálo za to, kdybychom tomu věnovali pozornost. Jde tedy o velikonoční čas kolem 12. dubna, před velikonoční čas, který bude mít trošku souvislost i s tím, co se dělo kolem 22. února, kdy možná padala nějaká přání. Možná jste si něco přáli v ten čas, tak očekávejme teď před Velikonocemi, že se může něco z toho splnit, nebo nám může být nabídnuto zvenčí něco, co nám k tomu splnění pomůže. Co se nám tedy vyplatí? Vyplatí se udržovat myšlenky čisté, nerozčilovat se zbytečně, nezabředávat tam, kde víte, že o ty síly přicházíte. Zaměřit pozornost na tu svoji individuální léčivou energii, na ty opravy, úpravy, na zjasnění toho, jak chceme žít, nebo co potřebujeme teď akutně sami se sebou řešit. Tak prostě dál to řešit, jak nejlépe umíte. Protože to bude mít výraznější výsledky. Zaměřit pozornost až třeba na splnění svých cílů, na splnění svých snů, podívat se, jestli už náhodou to není na dosah, a pokud ne, tak se podívat, jestli se nám skutečně něco nenabízí, co by k tomu mohlo pomoci. Rozhodit sítě, když je třeba potřebujete rozhodit a potřebujete k sobě přitáhnout něco, co vám pomůže. A hlavně je to ideální čas na to začínat nové. Cokoliv nového, co máte dobře promyšlené. Čas je také o důležitých zprávách na cestě. Veškeré zprávy i to, co se kolem nás bude dít, bude něčím důležité a může nám nastavit směr. Sledujte tedy, kam vás to vede i v myšlenkách nebo v nápadech, i zdánlivě do nesmyslů nebo do vnitřních krizí, protože právě tím, že si projdeme tou vnitřní krizí, tím, že si projdeme tou iluzí, taky nějak pochopíme, pojmeme. A pak už nás to vypustí někam ven, někam pryč, na tu správnější cestu. Může to být pro někoho i velmi nepříjemný čas, kdy prohlédne v něčem a bude muset ty svoje sny, plány, tužby tak nějak opustit, ale velmi brzy přijde na to, že ho to vlastně neskutečně osvobodilo a uvolnilo mu to na cestu k něčemu, co pro něj bude dávat mnohem větší smysl. A to může být velmi rychlý proces, třeba je to vzájemné uvědomění. Tohle vlastně není úplně ono, když to nechám být a nebudu na to mlpět, tak vlastně to je mnohem lepší. Ve chvíli, kdy máme pocit, že třeba pro chaos už ani nevíme, jak se jmenujeme, tak je dobré zpomalit. Ve chvíli, kdy cítíte, že jste plní energie pro něco, tak zase vyrazte na cestu. Přesně totiž teď budeme tušit, kde máme zpomalit, kde máme uhnout, kde přidat a kam se vydat. Přesně. Intuice bude neskutečně silná a i ten směr. A tento vliv potrvá až do úplňkové soboty, přičemž nás víc a víc s těmi váhami v úplňku bude podporovat i osud sám a bude sám vyrovnávat a jemně směřovat naši mysl i ty naše kroky tam, kam patříme. A naprosto skvělé je, že se tomuto jemnému vedení osudu podáme. A když se mu podáme, tak zjistíme, že všechno je nasměrováno celkem k fajn budoucnosti. A že ta budoucnost by takhle mohla být mnohem pevnější, jistější, i ve chvíli, kdy se teď ještě cítíme nesmělí. A i když se cítíme nesmělí, i když třeba o tom směru trošku pochybujeme, tak víme, že tohle je ten správný směr, že tudy se chceme učit, tudy chceme zkoušet praxi a že to je směr, který je náš. Takže podejme se možná tomu, když
věci nefungují, tak se podejme tomu pocitu, že to teda všechno rozpustíte a pak z toho rozpuštěného budete jenom vybírat to, na čem vám skutečně záleží a ty nově poskládané kamínky by měly dát lepší smysl. Výborně se nám tady spojuje zázemí, finance a materiálno, takže dobře se budou řešit záležitosti pracovní, ohledně třeba životního směřování, bydlení, nevím, prostě takový ty pevné věci v životě. Ale také věci, pro které hoří naše srdce. Takže to všechno je spojeno s takovou tou vášní a chutí žít, což je asi v téhle době velmi dobře. Tak nechť vám to téma vyjde a už takhle s malým předstihem přeju krásné Velikonoce.